Muzeum Karla Zemana uvádí film Ovcolita. Čau, Terko. Čau, tak co brigáda? No, tam teda jdu, no. A to je fakt nechutný, já tam nechci. To smrdí. Tak to teda ne. To teda fakt ne. No, čau, Terko. Čau. Tak to ty ovce, to musí fakt smrdět. No, to se nedá. Ne. No a jdu zase na kafe, no samozřejmě, co tam mám dělat? Ježiš. To už je dneska třetí kafíčko, co? Vůbec nepracujete. To není tvůj problém. My, že smrdíme. No koukněte na jí vlasy. Když tak byla znásná, tak mi takhle na tebe. Co to má na sobě? Já jsem ovčí bůh. A toto máš za to, jak jsi byla na mé sestry zlá. Vrátím ti tvůj lidský hlas, pokud budeš na mé sestry hodná, sestro Aneto. Slíbíš mi to? Vy jste hrozný. Já nevím, proč jsem na vás byla tak zlá. Yes.